půl deváté. Český rozhlas dvojka. Dobrý den, v následujících minutách se v Jak to vidí dozvíme, jak některé události kolem nás vnímá, vidí komentátor Bohumil Pečinka. Dobrý den. Dobré ráno vám i posluchačům. Nad jakými otázkami se zamyslí zástupce šéfredaktora týdeníku Reflex? Co lze vyčíst z nejnovějších průzkumů veřejného mínění? Nastává nějaký zlom ve společnosti? Jdou voliči za silnými lídry? Jde jen o výkyv nebo o trend? Připojte se k poslechu. Český rozhlas dvojka. Jak to vidí komentátor Bohumil Pečinka. Známe dva nové průzkumy o oblíbenosti politických stran i politiků a také jeden volební model. Sněmovní volby by podle agentury STEM a jejího volebního modelu vyhrálo hnutí ANO se ziskem 35,7% hlasu. Oproti říjnu by si tak polepšilo o 2,3% bodu. Posílili by také druzí Piráti. Do sněmovny by se v listopadu nejspíš dostalo 7 stran. Z průzkumu agentury Kantar.cz pro Českou televizi zase vyplynulo, že volby do sněmovny by nyní vyhrálo hnutí ANO se ziskem 32,5% hlasů a navzdory kauze údajného únosu syna premiéra Andreje Babiše jeho hnutí od října posílilo o 5,5% bodu. Jak to vnímáte? Dochází tady k nějakému trendu? No tak hlavně já se neshoduji s interpretací, která převládla, když agentura Kantar v neděli, respektive Česká televize, zveřejnila ten volební model, který přisoudil 32,5% hlasů a objevily se takové hlasy, které říkaly, že ta nedávná aféra vlastně neměla žádný vliv, že od hnutí ANO neodchází voliči a naopak, že jí přibývají. Ta situace je tam o hodně složitější, protože celé hnutí ANO, od něho naopak masově odchází voliči, ale zase daleko větší míře přichází. Já to vysvětlím, ten zdánlivý paradox. Protože do těch čísel, alespoň podle těch čísel, to tak nevypadá. Ano, dlouhodobě, někdy od roku hnutí ANO je ve vládě od března 2014 a dlouhodobě tam dochází k něčemu, co nemá na naší politické scéně celé polistopadové obdobu, a to je totální výměna voličů. Oni z 2/3 vyměnili voliče, protože měli v tom roce 2013, kdy se poprvé dostali do parlamentu, nějaký segment voličů, měli voliči, dejme tomu, středu, pravice i levice, byla to taková klasická strana, lehce populistická, lehce středová, která z všech koutů toho politického spektra lákala voliče. Oni tyto voliče postupem času, když byli ve vládě, z 2/3 ztratili, ale přišli tam noví voliči. Oni to vždycky, ten úbytek, vykryjí příchodem voličů, kteří dříve volili komunisty, sociální demokraty. Ty volební průzkumy ukazují, že taky to odchází část od SPD. Čili jsme svědky něčeho, co nemá obdoby, že nějaká strana vymění 2/3 voličů. Současně ale je tam jedna omezení. Já myslím, že tyhle ty výsledky, které jste teď citovala, tak oni hnutí ANO narazilo, nebo brzo narazí na svou mez. Protože jak třeba ukazuje ta agentura Kantar.cz, tak ty tři strany, sociální demokracie, SPD a KSČM, ze kterých berou ty nové hlasy, tak se dostávají pod tu 5% hranici a tam někde narazí Andrej Babiš na mez, na tvrdé jádro těch stran a nebude už kde brát. A ještě se nestalo, že by nějaká strana udělala protiotočku a zase šla k těm svým voličům nazpátek. Takže já myslím, že má to dva důsledky. Za prvé,
že Andrej Babiš naráží na mez svých možností a za druhé, že ještě je schopen jít o něco dál, ale tím dostane pod 5% hranici ty tři strany a bude takový smutný vítěz příštích voleb, protože bude opuštěn a nebude mít to, čemu se říká koaliční potenciál. Neukazuje ale ten alespoň současný trend, respektive situace, to, že naopak hnutí ANO sbírá čím dál více voličů. Podle STEMu, když porovnával ty volby v roce 2017, by nyní ANO získalo o 6,1% procentního bodu navíc. Ano, to nepopírám, jenom říkám, že je to, čemu se říká někdy ve frázi, jak to kliše, Pyrrhovo vítězství, jak řekl ten řecký vojevůdce, ještě jednou vyhraju a budu poražen. A proč by to bylo Pyrrhovo vítězství? No, protože v našem poměrném politickém systému nevládne vítěz, ale vládne ten, který je schopen sestavit většinu, který má většinu v tom zastupitelském sboru, v parlamentu, v zastupitelstvu města, obce, kraje. A ten trend, jak ukazuje ten Kantar.cz, který to zveřejnil docela podrobně, je jasný. Hnutí ANO odčerpává hlasy svých potenciálních koaličních partnerů a může se uvítězit k volební porážce, když to řeknu nadneseně, tedy, že v té své části toho politického spektra bude úplně osamělé a proti bude stát opozice, která je dnes nesjednocená, ale která bude mít většinu, jestli mě rozumíte. A co když hnutí ANO sesbírá tolik hlasů, že může sestavit jednobarevnou vládu? A nebo, když se podíváme na ten aktuální stav, tak rostou i Piráti a ODS. To přece mohou být teoreticky potenciální noví koaliční partneři pro hnutí ANO. To je matematicky správná úvaha, ale ve společnosti je taková atmosféra, že ten svět se začíná, ten politický svět, rozpadat na dva bloky. Ta společnost se i vnitřně začíná názorově štěpit a dělit, a to na ten blok, dejme tomu vládní, ANO, ČSSD, SPD, KSČM, a ten opoziční, který se zase dělí na dvě větve, na ten více liberální STAN, to Piráti, a spíše konzervativní, ten ODS, KDU, ČSL. A ta průrva mezi těmito dvěma světy se spíše rozšiřuje, než že by šla. Takže jestliže Andrej Babiš zdominuje v tom svém světě a nebude mít tam koaličního partnera, tak dospěje k tomu, k čemu se dospělo například v Brně už v těchto komunálních volbách. Tedy, že sice slavně bude první na pásce, ale vládnout budou jiní. Nárůst hnutí ANO, Pirátů a ODS může být podle pana Ranochy z Kantar.cz začínajícím trendem, kdy voliči koncentrují své hlasy u tří nejsilnějších stran. Myslíte, že se formují tři silné bloky ANO, Piráti a ODS? Tohle ukázala jenom ten volební model Kantar. Ten volební model STEMu tohle to neukázal, tento trend. Já myslím, já věřím spíš své intuici, že jsou tady ty dva bloky. Myslíte ANO a ostatní? Nebo? Ne, ANO, ČSSD, SPD a KSČM. A ti ostatní. Protože ten jeden blok, ten vládní dejme tomu, ano. Je víc sjednocen. A když vypadne jedna strana, tak je schopen zaskočit například Tomio Okamura, který je formálně opozice, ale je to takový věčný čekatel na vládní funkce ve skutečnosti. Když teď zapomeneme na aktuální vládní koalici a třeba na možnou tu příští vládu, tak mohlo by dojít i k zeštíhlení našeho parlamentu, protože nyní je v něm zastoupeno dosud nejvíce stran v naší novodobé historii. Došlo k velké fragmentaci, na kterou jste už tady také, jak to vidí, upozorňoval. Jaká je šance na přežití ostatních stran, které ztrácejí, jako je třeba sociální demokracie, KSČM, kde sledujeme úbytek voličů. Ostatně i v souvislosti s tím přeléváním hlasů. No, politické strany vždycky reagují na aktuální nálady ve společnosti. A pokud
tento volební model, který ukazoval Kantar.cz, převládne, tak ty strany se tomu určitě nějak přizpůsobí. Já, jak jsem řekl, vidím tu rýsující se nějaký liberální blok, STAN, TOP, Piráti a spíše konzervativní ODS, KDU, ČSL. A kdyby toto hrozilo, co říkáte, tak při těch volbách za 3 roky zřejmě by vytvořili nějaké předvolební koalice, protože už by to nechtěli riskovat, to, co zažívali ve volbách před rokem, kdy tisíce hlasů jenom rozhodli o tom, že se dostali vůbec do parlamentu. Jinými slovy, už by nešli některé z těch formací samostatně, ale společně s někým. No, já jsem o tom přesvědčen. I když je tady ještě jedno ale, v květnu nás čekají volby do Evropského parlamentu. A ty volby hodně zkreslí to skutečné rozložení sil, protože v minulých volbách se jich zúčastilo 18% voličů. A mimochodem komunálních voleb bylo asi 45%, sněmovních voleb 60% voličů se účastní. Čili těch 18% velmi zkreslí podporu jednotlivých stran. Takže velkou podporu najednou budou mít lidovci, menší podporu bude mít hnutí ANO. Takže uvidíme, jak i toto na ně zapůsobí. Ono to bude vypadat jako, že síly se vyrovnaly, ale ve skutečnosti to bude trošku pokřivený obrázek toho skutečného rozložení nálad v zemi. Jak rozumíte rozhodnutí lidovců, kteří chtějí právě do těch eurovoleb jít solo? Právě tomu velmi dobře rozumím, protože tam těch, jestliže minule bylo 18% voličů, tak kdyby byly o 2, o 3, o 5% víc, tak stále to té lidové straně, která půjde sama do voleb, dává velkou šanci, aby měla například 2-3 mandáty. Takže velmi tomu rozumím, protože oni vychází z toho, že je dlouhodobě nějaká volební účast v tomto typu voleb, a když je tato volební účast a oni mají poměrně disciplinované voliče, tak to jim zaručuje, že se do toho Evropského parlamentu dostanou sami. Bude mít na konkrétně účastí k eurovolbách květnových nějaký vliv, koho si zvolí lidovci za předsedu, protože Pavel Bělohrádek končí. Pavel Bělohrádek končí po 8 letech, což z něho dělá nejdéle sloužícího předsedu KDU-ČSL v polistopadové historii. Něco s tou stranou udělal, teď ta strana potřebuje novou dynamiku, ale ten sjezd bude v březnu, čili ano, v předvečer těch voleb. Já myslím, že určitě to bude vyšle nějaký signál, kam ta strana chce jít, a i když tyhle ty průzkumy, o kterých jsme mluvili, nevyšly pro tu stranu nejlépe, tak rozhodně není ve stavu, v jakém byla v roce 2010, kdy se nedostala do poslanecké sněmovny, kdy ji opustila, kdy museli vyměnit celé vedení. Je to strana, která sází na to, čemu se říká bioetická témata, která sází na tradiční hodnotově konzervativní postoje, a určitě má svůj elektorát, určitě má svou budoucnost a dnes potřebuje nového lídra, nový začátek. Český rozhlas Dvojka. Jak to vidí komentátor Bohumil Pečinka. Myslíte, že jsou průzkumy a volební modely obecně nějakým dobrým vodítkem nebo spíše odrazem těch skutečných nálad ve společnosti? My jsme byli svědky v posledních 8 letech toho, že většina průzkumů možná v tom mezivolebním období zachytila nějaký trend, ale rozhodně v tom předvolebním období vůbec nic nepředpověděla. A takže musíme být skeptičtí, a když si bychom skutečně chtěli něco relevantního, tak vzít víc agentur a v dlouhodobém jako porovnání z toho odhalit ty trendy. Nic víc tam nedajdete. Rozhodně mně se líbí ten model, který je v některých západních zemích, že průzkumy předvolební berou jako druh politické reklamy a několik týdnů až měsíců před volbami jsou zakázány, protože oni říkají, že je to něco, co ne, že by zjišťovalo,
co si lidé myslí, ale vnucuje jim, tak nepřímo jim vnucuje, co si mají myslet. A je to vlastně součást volebního boje. S tím tedy hodně souhlasím a jestliže smyslem, ale také to souvisí s proměnou volebního chování voličů zase na obranu těch agentur, protože dříve měli pevnější hodnotové ukotvení a volilo se tak, jak se volí v rodině. A teď je to tak, teď ta volba hodně připomíná to, jak lidé spotřebně reagují ve svém běžném životě, jak si kupují boty, auta, jak jsou hodně ovlivnitelní, hodně touží po změnách. Myslím, že se to v tom hodně odráží jiný životní styl v jiném volebním chování. Možná kacířská otázka, Bohumile, jaký smysl mají tedy volební průzkumy? Nebo průzkumy politických stran? Tak, když chce něco politická strana skutečně vidět o náladách veřejnosti, a nejenom politická strana, taky firma, která prodává nějaké výrobky, tak si udělá průzkum sama pro sebe a nezveřejňuje ho. Tohle, co jsme citovali, to dělají agentury, abychom je teď mohli citovat, abychom o nich mohli mluvit, abychom šířili jejich značku. To si neříkejme, že to tak nedělají. Takže když si to dělá strana, tak je to uzavřené a je to jenom pro ní. A je to důležitá věc, je to jak v podnikání, je to průzkum trhu, průzkum nálad voličů. A dělají si to politické strany určitě sami? Určitě. No ne, sami. Zadávají to některým agenturám, to zcela určitě. Mimochodem, vláda Andreje Babiše přečkala před pár dny parlamentní hlasování o nedůvěře. Sklidní se nyní situace, podle vás? To hlasování o nedůvěře nebylo čistě politické. To reagovalo na jednu trestně právní kauzu Andreje Babiše, kterou si sebou nese ještě z podnikatelského období. Ta kauza asi ze dne na den nezmizí, i když výrok exministrině a poslankyně za ANO Válkové, že vyšetřování Čapího hnízda bude zrušeno, už teď v téhleté fázi trestního řízení působí hodně špatně, protože i kdyby, nejsem soudce, nechci rozhodovat, ale myslím, že je to ten typ kauzy, který by měl dojít k soudu, a když soudce nějaké instance uzná, že tam k ničemu skutečně nedošlo a že někteří lidé jsou tam, nebo většina lidí nevinných, tak veřejnost to spíše zkousne, veřejnost spíše to pochopí, ale když bude to už v této fázi policisty a možná na nátlak policistů, tak myslím, že zrušeno, tak myslím, že polovina, minimálně ta polovina společnosti, o které jsme mluvili, to nevydýchá, že z toho budou další protesty jenom na ulicích a zlá krev a bude ta společnost ještě víc rozeštvána, než je dnes. A mají podle vás vliv na naše preference, preference voličů, obecně různé kauzy, skandály, aféry? Podle čeho se orientujeme? Je to stranický program, konkrétní výsledky třeba vlády? Co všechno má vliv a mělo by mít vliv? A nebo naopak? No, základ toho naše uvažování je určitě nějaký sociálně ekonomický. Současně je tam, čili jestli ta strana v minulosti nebo ta vláda její nějak tomu člověku nebo té společenské vrstvě, z které pochází, pomohla, nepomohla, jestli mu otevřela dveře, jestli ho perzekuovala nebo mu dala šanci, to tam určitě je tenhle ten model. Potom jsou tam samozřejmě tradice. Tradiční volba, která se přenáší z rodiny na rodinu. Potom jsou tam všechny ty historické zkušenosti, které mají různé rodiny. Těch modelů je víc a samozřejmě, jak se ta společnost zrychluje, jak se to spotřební chování proměňuje, tak se proměňuje i to volební chování. Není to nic, co by bylo odlišné od toho, jak žijeme. Jestliže dřív jsme měli auta 15 let a kabát taky 15 let a boty 10 let, tak sama si odpověste, jak dlouho tyhle ty věci dnes máme. Všechno se zrychluje a lidé často, a to jsem byl velmi překvapený, že u lidí
kteří jsou nějak vyhranění hodnotově, postojově, je ta změna, ta novost, je kladem sám o sobě. Oni odpustí mnoha politikům některé věci v minulosti, ale chtějí po nich, aby vystupovali v jiném kabátě, aby si aspoň dali jinou značku. Jsou alergičtí na značku, ale když titíž lidé si dají jinou značku, tak jsou je schopni volit znovu. Je to zvláštní fenomén, ale říkám, souvisí to asi s celkovým pohyby ve společnosti a celkovým vnímáním a cítěním. Český rozhlas Dvojka. Jak to vidí komentátor Bohumil Pečinka. Od ranních hodin se Bezpečnostní rada státu zabývá zjištěními tajných služeb BIS a vojenského zpravodajství. Obě popsaly rostoucí aktivity ruských a čínských špionů na českém území. Jak by na to měl reagovat stát, pane Pečinko? Ta zpráva je nesmírně konkrétní a dočteme se například, Bezpečnostní informační služba varuje před skrytým vstupem ruského kapitálu do českých soukromých firem. Ruští investoři se totiž podle tajné služby dostávají přes nastrčené bílé koně nebo vlastnické struktury v daňových rájích k citlivým státním zakázkám. Zpravodajci vojenští píší o tom, že cizí tajné služby v Česku v roce 2017 pokoušeli kromě získávání informací posílit vliv své země na české politické a ekonomické struktury. Já bych chtěl říct, že tahle ta zpráva BIS, kterou jsem četl, je výroční, čili má svou tradici víc než 20letou. A pak to je veřejná zpráva, pak existuje ještě ve dvou režimech pro část poslanců, jako tajná a pak nějaká snad velmi tajná jenom pro ústavní činitele nebo členy Bezpečnostní rady státu. Já jsem byl velmi překvapen tento rok a je to poprvé, kdy jsem byl touhle zprávou překvapen, protože vždycky nějak charakterizovala trendy, co se děje, jaké jsou bezpečnostní rizika, ale tentokrát to jde ještě o stupeň. Ta veřejná, ta výroční zpráva, kterou si můžou na webu BIS například posluchači přečíst, jde o stupeň níž v konkrétnosti. A oni tam píší o takových vlivových operacích například ruských rozvědek, jakože zaútočili na poštu ministerstva zahraničí a měli řadu měsíců přístup ke 150 schránkám zaměstnanců ministerstva zahraničních věcí, kopírovali si maily, včetně příloh a podobně. Co se týče Číny, varuje tam před ekonomickou špionáží a uvádí tam také přesné trendy. Pro mě je to překvapení a čtu to následujícím způsobem. BIS a zřejmě i ta vojenská rozvědka chtějí tím říct jednu věc. Prosím, politici, začněte s tím něco dělat. Je to vážná věc. Zaúkolujte nás, vy jste naši nadřízení, zaúkolujte nás a řekněte, jakým směrem bychom měli, co máme dělat, určité pronikání některých rozvědek přesáhlo určitou mez a my nemáme zadání na to být ofenzivnější, dejte nám to zadání. A touhle zprávou si chtějí získat tak trochu na svou stranu veřejnost a získat ní podporu. Já myslím, že je to velmi vážná věc, že by se tím vláda měla zabývat a doufám, že se tím nebude zabývat tak, že ty autory té zprávy nějak potrestá. Protože říkám, je to takto konkrétní věci tam ještě nebyly a je to myslím, vážná věc, kterou bychom měli brát vážně. Tak. Ty zjištěné skutečnosti, jak o nich píší a jak je zveřejnili, obě tajné služby jsou velmi závažné. Muselo se čekat až na výroční zprávu. Není to natolik alarmující, že třeba měli mnohem dříve, než třeba až na konci roku, seznámit. Samozřejmě my nevidíme do toho režimu utajení. Možná už mnohem dřív byli třeba ústavní činitelé informováni. Já myslím, že už něco dělali. Já myslím, že už něco dělali, ale tahle zpráva je přelomová a naznačuje, že před těmi našimi civilními a vojenskými tajnými službami, že oni si říkají o to, že
nebo chtějí dát najevo. Přichází skutečně nová etapa soužití s některými státy. Tyhle státy nejsou jenom investoři na našem území, mají i své vedlejší politicko-ekonomické zájmy a musíme na to adekvátně reagovat. A jsou věci, které ta tajná služba skutečně nemůže udělat sama a musí mít zadání od ústavních činitelů, od lidí z Bezpečnostní rady státu a k tomu, myslím, tohle všechno směřuje. Bohumil Pečinka, komentátor týdeníku Reflex a jeho názory. Já vám za ně děkuji, mějte se hezky. Já taky a pěkný den. Děkuji, ten přeji Zita Senková, zítra se na vás těším s biskupem Václavem Malým. Dobrý den.